Všechny zdravím a samozřejmě jsem rád tady u vás v Seči, východočeský kraj, nádherný to kraj. Vždy jsem sem vlastně na Vánoce jel, tak jsem byl tady moc rád a šťastný, protože byl plný kostel a sněhu tady bylo víc, asi je to tady vejš. Těším se na přehradu v létě, budu se tam podívat. No místní trhy jsem si zatím ještě nestihl prohlídnout, protože mám hroznou trému a připravuju se tady v kostelíčku, kde ani není moc zima, protože tady je všechno připravené, pan starosta je prostě úžasný. Ale kdyby se mnou šel, tak bych se na ty trhy pak šel podívat. Já se sám hrozně bojím. Velikonoční svátky mám taky moc rád, samozřejmě, tak jako vánoční. Ale na ty Velikonoce přece jenom se malujou vajíčka a já si vzpomínám, že mě jedna přítelkyně dala bílý vajíčko a já jsem se s ní rozešel. No, to do dneška toho lituju, protože to bílý vajíčko znamená tu čistotu, že nemusíme nic někde kreslit, kupovat nějaký drahý dárky, věnovat jenom vzpomínku nějakou nebo maličkost. Takže Velikonoce a já i věřím, se vždycky modlím při představeních, takže budu slavit pokorou. Co se týče dnešního koncertu, tak já jsem si připravil písničky, velmi těžké písničky, které zpívají ty nejlepší zpěváci u nás v Česku. Nechci obtěžovat převzatými písněmi z Anglie nebo různě. Budou to písničky pana Gotta, moje píseň Nestihl jsem říct, kterou napsal pan Jirka Škorpík. A z těch nových připravuju teď novou desku svých vlastních písniček, kde bude jedna písnička, která se jmenuje Blíž pojď. A já si ji i sám aranžuju. Sám jsem si ji otextoval, zhudebnil, tak snad se to bude dát poslouchat. Štěstí nosím u sebe spíš v sobě toho komíníčka, kterým jsem se vyučil, ale je fakt, že dostávám od lidí komíníčky, tak si vždycky nějakého komíníčka vemu do auta, aby se mi nic nestalo, ale teď žádného u sebe nemám. Ale jsem to já, ten váš komíníček pro štěstí. Až jednou zmizím, co je cizí, i pro tvůj ještě jednou strašně moc děkuji za pozvání sem k vám. Jsem strašně moc rád, že vás tady bylo tak strašně moc. Já z toho budu žít minimálně půl roku, budu vzpomínat. A v létě sem přijedu na tu přehradu, takže pro vás, pro všechny, kteří mě budou chtít vidět, tak se určitě ještě uvidíme, že u vás je krásně. A chtěl bych vám všem popřát krásné svátky. A nejenom na Velikonoce, ale pořád takovou krásnou pohodu, skromnou, milou, průměrnou, protože když je někdo moc nahoře, tak padá dolů. A když je dole, tak to taky není dobrý.
Takže přeju všem takovou pohodičku a děkuju vám. Uzvíš se mě zval a s láskou dělal.